hezky, vítáme vás u dnešního videa a dneska rozbalujeme se Brand News. A je to Brand News box za květen 2016. Takže jdeme na to. Takže jako první tady máme Bohemia. Nesolené. Já mám ráda hodně slaný a tady to jsou bez soli, takže na. Takže super, ale na velký hládek tak. Mám hlad, ano, fakt. Protože jsem nedomítil, že budeme točit, když má hlad. To je špatný, já prostě i to, co mi nechutná. Takže, já tady vezmu. Máme tady nějaký mysli z kousky ovoce. Ten název neřeknu, nejsem Němec, takže si to jenom tak přečtěte. Tak, a jsou to obyčejný mysli kousky s... Pomož mi. Nevím s čím. Sněžka, šnékope. Myslím, že to bylo. Já nevím. To si možná ze školy ještě pamatuju. Já nevím, já německy neumím, mě tady tohle nejde. Takže jsou tam, nevím, co jsou marilen, ale banány. Jabko. Myslím, že švestky. Tomu taky nevím, datle, ananas. Taky nerozumím, no, takže je taková směsice všeho možného, ochutnáme. Jo, ne. Myslím, že mi to nebude chutnat. Já tady takový věc moc nejím. Jo, taky ne. Tady ty hlavně ne jako sušený banán, tyjo, a tady ty... To myslím, že se bude hodit našim, že naši teďka jdou hrozně zdravě, tady ty různý, já tomu říkám, ne moc dobrý věci. Zdraví, ne moc dobrý věci, jo. No. Jo. Já tomu říkám, že jsou to... Já to asi ani nechci. Že to nejsou zdravý věci. Já pochutnám trpínek. To asi taky... Já myslím, že víc to ochutnávat nebudu. Dáme to vašim? Jo, já to dám našim, oni tady ty... Jo, tady ty zdraví. Velice. Tak. Mám řízení, tak si vezmu Caprisone, Safari, Fruits. A kdyby jsi chytila to druhý, bylo by to lepší. Ne, já mám chuť teď kaprem si napít a kapresona jsem dlouho neměla a mám pocit, že to není teda žádná novinka, ani asi tahle. Nevím, možná tahle příchuť, jo, je tam asi mandarinka. Je to novinka, protože to Safari. Mandarinka a ananas, tuším, že to je. Dejte mi dočko. Šik. To je dětem zdorné. No, jako malý jsem si s tím takhle hrál a nikdy mě to nešlo, protože jsem si Caprisone nikdy moc nekupoval. Nebo bude to možná ještě dnes. Hele, nevystříkni to na mě, prosím. To není co vystříknout. No, to by se zdívilo. Ty vole, to je pro děti, to, já to tam taky nedám. Jak to propíchneš, tak to vystříkne, on z toho vždycky strach. Dám takhle malý kostky v ruku, ale já to mám hrozně ráda. Víš? Jo. No. Ňamka? A proč jsem říkal, abys šáhla po tom druhým? Protože tady máme tvoji oblíbenou věc. Je to... Krucíš. To je přílepek. Máme tady Strongbow Apple Cider. Je to z příchutí Red Berries. Jestli se nemýlím, tak je to... Jako to bude nějaký maliny, ostružiny, nebo něco takového. Červený bobule, já nevím, co to je. Z jablek a červeného ovoce, no, tak myslel jsem si jako, že co to... No. To bude dobré. Takže... Prosím. Děkuji, to teď jako dál nechci. Tak, já vezmu... Co jsem vzala? Dobrotu. A to si těším. Proteinová tyčinka, karamel a magnézium od Korny. Tady takováhle tyčka. Polystyrenová. Proteiny budou se hodit. Jo, mám hrozný hlad, já bych si žrala i to. Máš tam další. Protože já nemám asi takový hlad, že bych měla tamhle to ovoce. To ne. Ježíš, to hezky voní po karamelu. No. A bude to ale bude to betonáž. To bude dobrý. To já nevím, kdo to získá, to bude. Rovnocenej boj. Půlna. Já už myslím, že rovnocenej boj v duše. Půlna, půl. Dobrý, tak ty si to nech, já si vezmu tohle. Takže máme tady Mentos. Mentos
Shakey's, myslím. Je to Mentos Shakey's? Yes. Takže jsem to konečně řekl dobře, jsou to mentolky. A je to s... Je to nějaký shake. Je to z příchodí nápojů. Já přesně nevím, jaký teď shake máme, ale... Jo, tak to je náp... jako shake. To všechny, jo. Proto je to Shakey's. Ale... Sama tímka. Sama. Kdo ví, tak tohle byla malá rucinka. Já myslím, že to... 2000 years to. Later. A mám. Já teďka nechci bonbon asi. Tak už nejmím nic na mání. Dobré. Jaký sladký moc. Já vím, jaký mám, ale mám dobrý. Je to dobrý. Já měl asi banán. Tak jako dál tady mám zase nějaký věci od Maggi a je tady grill mix na kuře, ňami, a pak 3 druhy pepře, grill mix na krkovičku. To je moc pepřový na mě asi, ale grill mix kuře bude určitě jako výborný, to určitě vyzkouším. Určitě vyzkoušíme obě, protože i ta krkovička bude výborná, s nějakým super masem. Můžeme si udělat nějaký novější křišík. Poslední věc, co v Brandu máme, tak máme svůj, tada, kečup. Má šmak. Kečup jemný, takže ten mi rádi určitě se bude hodit a bude to super. Bude mít šmak. A bude mít šmak a má to šmak. Jdeme. Já myslím, že tenhle Brandu až na to ovoce je úplně super, všechno sníma. Baštíme. Já si myslím, že i to ovoce se využije v naší téhle dobroty, prostě mají rádi, tak já jim je přivezu. Pokud to dál. Obaj se to. Takže všechno se využije, to jsme rádi, myslím, že docela povedený boxík. Co tady ještě máme? Máme tady všecko. Tak, my doufáme, že se vám video líbilo, zase rozbalíme příští měsíc a kdo teda chce sledovat víc od nás, tak může sledovat naše vlogy. Máme vlogovací kanál, vlogujeme každý den během týdne, akorát to nevydáváme každý den, vždycky jeden vlog týdně a vždycky jako i se skupiní všeho, co jsme natočili. Takže pokud chcete, tak sledujte nás tam. No a my se s vámi teda loučíme a těšíme se teda u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj! Čau.